Vítám všechny u čtvrté epizody mé série My Memory of Us. Teď jsem úplně zapomněl, která to teda bude epizoda. Takže čtvrtá. Pojďme se podívat hnedka, jak bude pokračovat dobrodružství. Já jsem jim začal říkat Jeníček a Mařenka, takže jak pokračuje dobrodružství Jenička a Mařenky. We were resourceful as well as brave. Who would imagine we could build a robot disguise out of bits of old junk? A fake robot so good it could actually convince all the other robots. Why, we even managed to infiltrate the rocket that flew up to the Dark Tower where all the precious medicines were hoarded. What an amazing adventure that was. You think it's far-fetched, do you? You think it's unlikely us kids could build a robot disguise out of bits and bobs? You don't believe we'd be brave enough to go over the wall and into the Forbidden Zone? Well, perhaps I do exaggerate some details, but we were brave indeed, and we did our very best to steal the drugs. The orphans in Janusz's care needed the medicine very badly. Takže Jeníček s Mařenkou získali tady ten převlek. Máme vlastně ten kastrol na hlavě, do kterého jsme vyvrtali ty dvě díry. No a pojďme se podívat, co dál. My vlastně zháníme ty léky pro ten sirotčinec toho Janusze. Tak v lékárně už jsme byli, tady vidím, že máme kámoša, který vypadá úplně stejně. Ajajaj, ajajaj, oka. Jo, jo, dobrý, já už jsem se řekl, že to nepojede, ty bláho. Že jsem zařval nějak špatně, takže to jede. OK. Tady nevím, co to je. Tady je nějaký kámoš. Pozor, kluci! Jo, tak to je takový splachovadlo, jakože otevří mě dveře, jo? Tady s tím nedokážu zatím nic udělat, koukám. Tady je nějaký CML, centrální mozek lidstva, klasika. Jo, tady koukám, se vyvíjou nějací roboti. Tak, jo, a ten tam běží za tou holčičkou, jo, to je pěkný, to je fajn. Takže jo, takhle, ty mě to pošleš dolů, já si na to nastoupím a vyjedu nahoru. Tak, nahoru mě pošli. OK. A co tady? Nevypadá to, že bych tady mohl něco udělat. Smetáček, lopatka, smetáček, lopatka, smetáček, kybl, nic víc. Takže tady jsem si moc nepomohl. Tady takhle, tady jsou dveře. Otevři mě. Ne, ne a ne a ne. Jo, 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 takže tady ne. OK. Takže dolů. Jup. Ne, takže to nahoru jelo, do prčic. Tady jsou nějací naložení v lihu. No, dobře. Tak zatím z toho nejsem moc moudrej. Jediný, co vím, že nevím, kam mám jít. No, takže tady první... Jo, tady je páka. A dostanu se k tomu borcovi dolů. Tady nic teda. Teď to jako nechápu. Aha, jo, tady toto je převlíkačka. Potřebuju kybl.
Dobře. Jo, dobře. Takže, oblíc. Nevím, na co mě kýbl bude, ale sem, zavěs mě dolů. Tak. Nevím, jestli se musím vyslít tady v tomto. Ne, já jsem ho chtěl, já jsem tě chtěl chytnout, holčičko. Ale chtěl jsem, aby ona běžela první. Kýbl. Tak, a co já s tím kýblem budu dělat? Jako dám si ho na ten výtah. Tak si ho dám asi na ten výtah. Pojď, jeničku. Takže do převlíkárny, oblíc, udělám ze sebe kastroláka. Teď doufám, že mě vyvezeš nahoru. Ne, dolů. No, dobrá, tak to jsem až tak nečekal, ale podívám se, co je ještě tady dole. Tady dole je to, že se můžu vysléct. Rys do brku, v tom se trošku ztrác. Jo, tady jsem byl, počkej, tady má jsem přišel, jo. Takže tady nic. Ops. Aha. Takže tady obleč se. Tam musím dostat nějaký dva borce, kteří mě tam zatáhnou za ty páky. Tak nahoru. Ještě jedno nahoru. A vím, že ten kýbl budu potřebovat tam vlevo. Tak. Jo, počkej. Vyslíkni se. Toto vím, že mohu dotáhnout semka. Aha! A co to bude dělat? Počkej, a co se teďka děje? Jejda, mane, aha, co teďka? 1, 4, 6. Ne. Takže 5, 2, 2, 4, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4. Tady je to 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takhle půjde 6. A. Jo, 6, takhle by to šlo 6. 6, 4 a to taky nejde. 6 je těch, co by mě to teďka šlo o 6 dopředu. A nebo o 6 dozadu. Jenomže to bych musel dát. 6. To taky nejde. 4 a 4. A 2 taky nejde, čerta starýho. 5 a 3 je 8. Toto by to mohlo jít. 5, 3 a 2. Takže to jsem zvládl, OK. Jo, teď si zavolám chlapečka teda nahoru a můžu jít. Chytni si měnička, oblíkni se,
na výtah, sjeďte dolů a jako co vím, co můžeme udělat, tak je, že můžeme tady tohoto spodního robota zbuzerovat. Nevím, co sice udělá, ale pojďme na něho, ne? Takže jednoho máme, ty chceš zavést dolů, vidím to. Takže zavést nás dolů. Tak jo, kámoši, takže vy jdete teďka zatáhnout za ty splachovadla. Rozumím tomu. Takže to jsou rád. Můžete zatáhnout, kluci. Za ty splachovadla. OK, děkuji. Děkuji vám. Já jsem teda se dostal někde dál. Furt musíme myslet na to, že jdem teda pro ty léky. Čerta starýho. Teďka se můžu jako vysléct. On mě neuvidí. Jo, a on může takhle prolézt. Ježišmarie, čtvereček, kolečko a co si? Tak, Nemůžu, tady je toto červený, tady to kolečko. To mám. Jedna, dvě. Takže... Jo, počkej, to můžu sem nasadit. A co teďka udělám? Ježišmarja, čtvereček, kolečko, čtvereček, trouhelníček, jo? Myslíš, že si to pamatuju? Čtvereček, kolečko, čtvereček, trouhelníček. Dobře. Čtverečko. Čtvereček, kolečko, čtvereček, trouhelníček. Je tady nějaká převlíkárna. A tady když vyjdu nahoru, není. Jo, počkej, já už vím jak. Takhle ne. Takhle ne. Kde se No ale teď jsem si teda objevil takhle, což je dobrý. Čtvereček, kolečko, čtvereček, trouhelníček. Teď jako prondu, jo? Tak to nevím, jak se měl udělat. Teď se vyslečte. A čtvereček, kolečko, čtvereček, trouhelníček. Ric do brku, a to jsou kde? No, nevím. Tak. Tak. Teď jsem upadl pěkně do noty, výborný. Dobro, tak. Takže, jedno vím, že tady mám otočit tímto. Teďka otočím tímto.
Teďka skočím klukem dolů, vypadnu tady a můžu se jít podívat, co je tady. Vejdám, mane, čerta starý, 1, 2, 3, 4, 5. Jo, tak to je 4, 3 a 2. Tak to bylo blbě. Takže, že by to bylo 4, 5 a 2. Raz, dva, výborný. Takže to jsem udělal dobře. Jo, tady jsem otevřel dveře. Tady jsem otevřel dveře. Teďka vyběhnu nahoru, to je mně úplně jasný. Otevřu tady tomuto borcovi a tady je to 6. No. 5, 5, musí to být tady ta volba 5, 5, 4. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. OK, výborný. To jsou ale hlavička. Tak, teďka teda... Já teda můžu každopádně snout semka. Teďka ona může sem, protože podle mě musí prásknout tady do toho tlačítka. Výborný! A je, chyba. Teď se to zavřelo. Dobře. Podívám si ještě teda, dnes musí teda ještě jinička dolů. Běž dolů, Jendo. Chytni Mařenku a... Tady to je tutovka, že se mám oblít, že? Jinak by to tady nebylo. A podíváme se, co tady je. Počkej, počkej, napřed se pojď podívat nahoru. To by tady přece nebylo jen tak, ten... To vrchní patřičko. Tady nic. Možná tady byla jenom vzpomínka. La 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 la. Fíha. No tam to nejde zatím. Tak to nebudu řešit. Půjdem tady. Kastroláku. Půjdem tady. Tady je kolečko. Tady je vojín. Jo, tak toto bude, já musím nějak odlákat tady toho vojína. Ale jak ho odvolákám? Tak já jako any idea. Vůbec nevím. Nevím. Takže já se tam nahoře musím určitě vyslíct. To pak přeběhnu jako zpátky. Ne, takhle. Už to vím. Já to takhle vezmu. Zhodím to dolů, to se rozbije. A ona tím bude mávat rukama. Vem si jenička. Vem si jenička, Mařko. Hop. Tady se obleču. Budu vypadat jak kastrolák a teďka on tady bude... Jo, počkej, jo. Už se mě to vybavuje, jak to bude, jo. Je mě to jasný. Já ho teďka zbuzeruju a chcete tam pohlídat, co mu tady padají, co ty sochy. Vole, běž si to tam zkontrolovat. OK. Tak. To znamená jeden tady. Druhej tady. Jo, to jsou ty medicíny.
Skoro dobrý, no. Jajda, čerta starýho. Čerta starýho. No tak to nevím. Jejda, mané. Já, utíkej! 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 Utíkej, utíkej! Ježišmarja. Jaja. Utíkej, utíkej, utíkej! Dobrý, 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 dobrý. Dobrý, dobrý, tak to jsem udělal teda, joj. Dobrý! Spokojen. We went back to the orphanage with the drugs we'd stolen. Triumph, success! Janosch was delighted with us. Many lives would be saved. He told the nurse, Irena, to administer the medicines at once. She had taken note of our bravery and thought we might be useful to the resistance. You see, Irena was involved in smuggling children, two or three at a time, through the wall to safety in the outside world. It was extremely dangerous. She hid kids in crates and sacks and even coffins, sneaking them under the electronic noses of the robot guards. Discovery would have meant instant death for them all. When winter came, she told the girl and I that it was time for us to embark upon a mission. A very artistic kind of mission. Tak jo, udělal jsem si pár obrázků, doufám, že vás to nerušilo. Pojďme teda dál. Takže je tady zima a už tady, čuju tady už první úkol, což bude asi to nějaký tam brusle, richtig. Tak pojďme. Tralala, lalala. No, ale tady zatím nic. Tady. Tam nemůžu. Můžu tady do toho baráčku. Dobrý den. No nevím, co jsi říkal, jako jo, sorry. Jako asi to pochopím, až to potkám, ale... Já vůbec nevím. Co se stalo? Jakože jsem to tady otevřel. To jsem si teda jako moc nevšim, že bych to tady otevřel. Ale tak jako může být. Tady zaspán. Potřebujem brusle, dědo. Takže ty máš rozbitý kolečko. Počkej, počkej, co tady můžu udělat? Nemám to kolečko. Nemám to kolečko, takže mě chybí nějaký ozubený kolečko. Jo, jo, to už jsme se bavili. Jo, jo, to už jsme se bavili. Chápu, chápu, nemáš kolečko. Můžu ještě víc doprava? Ne, doprava už nemůžu. Tak, tady nic, takže nahoru. Jo, takže tady si mě najednou otevřeli dvířka. Takže doprava. Nemám to, co potřebuju k tomu. Takže tady musím něco najít, co bude ozubený kolečko. Tak tam je akorát pes. Chytni si ho. No já vím, že jako bych mu měl dát najít. Hele, tady. Tady nic zatím. Tady nic. Já potřebuji nějaký jídlo. Chápu to. Jo, je mně to jasný. No, tak já nevím, kde tady je nějaký jídlo. Tady žádný není. Pustu.
No, tak tady ne. Jo, tak já tady musím prostě najít nějaký jídlo. Půjdu se podívat dolů. Tady nic. Počkej. Kuku. Her nice. Tak se pust. Tam nemůžu, jo? Tak můžu sem. Takže tady mám, tady jsem našel vzpomínku. Teďka vůbec nevím, já potřebuji sehnat nějaký to jídlo pro toho ratlíka. A počkej. Bude on se někdy dívat na druhou stranu? Myslím si, že ne. Tady ní. Tady jsou ty kosti. Já potřebuju tady ty kosti. Potřebuju tady zmáčknout určitě, jo, to červený tlačítko, tady určitě začne hrát nějaká hudba a budu si moct vzít tu kost. Takže první úkol je, co já musím udělat, jasně, tady nemůžu. Musím zabavit toho borca. Ty spíš. Tady je ta tiskárna. Tady nic, tady musím donést to ozubený kolečko, jinak nic. Pak jsou ještě ty druhé dveře. Tady ještě vyjdu nahoru. Tady taky nic. Teď si nejsou úplně jistý. A co je tady? Tak. Mohl bych mu hodit do čumáku. Ne. Tak. Tady to nebude. Musím se dívat pozorně na všechny zdi. Tady nemám nic, co bych to. Pusej, Mařenky. Ne. Tady teda nic, tady dolů. Tady jsou ty hodiny. Jo, to je nějaký hodinář. Jo. A co budu dělat? Jo, zase hraju. Aha. Takže to bylo dobrý.
Tak, přepnu si ho, takže máme kostičku. Máme kostičku pro pejska, výborný, tak to nebylo zase tak hrozný nakonec. Nakonec to nebylo až tak hrozné, nahoru, tady za pejskem. Přehodím holčičku. Tady máš kostičku. A bude spát? Jo, takhle. Tak po otěničku. A jo, tady je klíček. Klíčkem si určitě otevřu skříň a ve skříni bude určitě ozubený kolečko. Vezmu kolečko, vezmu jenička a jedu dolů. Do tiskárny. Tak. Dědo, tady máš to ozubený kolečko. Tak co? Dáš mě ty brusle? Zase natisku nějaký plakáty. Vem si sebou Mařenku, natiskl jsem nějaký plakáty. A co? Tady ten pán už tady není. Jo, ono je večer. Aha. A tady já nadělám ty plakáty. Na ty kytičky? Počkej. Rychle schovat. Tak nalep to tam. A teď se schovej. Jo, tady jsou takový hlídači. Jejda, mane. No tak jsou zvědavej. Tak. Počkej, jak vylízu. Tak, semka dej plakát. Rychle schovat. Protože cítím, že sem někdo jde za mnou. Jasně, tady ta mucha, nebo co to je. Čerta starýho. Tak, kde půjde poslední plakát? Teďka máte strach? Asi průšvih, že, kluci? Se tady flákáte a nehlídáte. Jo, takhle. Já mám ještě furt ty plakáty v kapse, vidím. Takže já to můžu ještě někde vylepit. A sice někde, nevím kde. Tady? Tak, tady nahoru. Tady jako je skrýš. To je dobrý vědět. Tak a já jsem chycenej. Hernice, čerta starýho. Teď mě chytili. Tak. Schov se. Jestli to k něčemu je.
Jo, teď jsem se pechkáně schoval. Podívám se, jak se budou chovat, kam kdo půjde. Tak, utíkej tady rychle. Tady dej plakát. Schovej se! Dobrý. Ježíš, to bylo těsně teda. To bylo těsně. Tak. Ale. Tady jde jeden ještě nějaký hlídač do prčic. Tak teď. Čerta, to je provoz tady jak. Tak. Ježišmarja. Jo, jo, a on je viděl, zahlídl mě. Ale já jsem mu zmizel. Výborný. Tak běžte, kluci, běžte. Běžte na druhou stranu. Tam jsem viděl nějaký. Schovej se. Já bych potřeboval totiž, aby to vedla ta holka. Mhm. Ta Mařenka, protože ona by byla rychlejší. Rychle, rychle, utíkej, Mařko, utíkej, utíkej, utíkej. Tak, tady se schovte. Teď jako přijde ta delegace semka? Nebo jak to je? Jo, přijde. Mají pěknýho ratlíka, muchu, ratlíka. To je noční hlídka, jak vyšit. No, takže mě stejně chytí, aha. No dobře, tak já se musím asi jako úplně někde jít schovat, teda. Tady. Jakože bych měl jako utíkat úplně zpátky. Asi jo, člověče, asi musím úplně zpátky utíkat. Do té tiskárny. Jo, jo, za tím dědečkem, jo, teďka úplně mě to... Co ty? Tady, ty nic. Tady jsou nějací zaláskovaní. Tak, tady se zas budu... Tady se zas budu schovávat. Asi už nebudu. Co to tady je za kumpány? Takže dědo. Plakáty jsem rozdal. Co teďka budu bruslit? Jak budu bruslit? It was fantastic seeing the bright posters going up everywhere in the ghetto. They proclaimed the wickedness of the robots and told everyone how soulless they were. This wasn't the way things were supposed to be, the posters said. But times were getting even harder behind the wall. Every day there was less to eat. Then came rumors of a great supply of free food. Surely it couldn't be true. But the rumors went on getting more persistent. Yes,
Anyone could go to this place and eat as much as they liked. Čas se nám nachylil na 40. minutu, takže toto bude konec této epizody a to bruslení si necháme na příště. Takže děkuji za sledování, doufám, že se vám to líbilo, like potěší a určitě se přijďte podívat na další epizodu. Takže zatím díky a čau.